Trenére, teď se tedy povedlo otočit tu šňůru a to hned výsledkem 5-0 na cizím hřišti, takže to určitě muselo v kabině být znát, nebo je to znát celý týden a ten mančaft se asi zvednul, dá se to tak říct? Tak hlavně bych řekl, že do té 35. minuty, než jsme dali první branku, nebo v který ta branka padla, tak to nenasvědčovalo nic tomu, že to bude nakonec tak jednoduchý a tak výrazný, jak to bylo, takže bych to řekl, nepřeceňoval bych to vítězství. Tam bylo vidět, že opravdu jsme bojovali spíš s vlastníma hlavama do té 35. minuty a samozřejmě jsme rádi, že nám tam ty branky padly, že jsme zvítězili a zase kvituju takovou prostě tu postupnou změnu v té kabině, kde příchod nových hráčů tam přinesl zase i třeba větší kvalitu než hráči, kteří třeba odešli nebo v tuto chvíli jsou, řekněme, přeřazení do Bčka. Jak byste zhodnotil posily? Objevily se vlastně všechny tři na hřišti, čtyři, když budu počítat i Simona Deliho, který je, pro ně to byl vlastně druhý zápas. Takže jak hráli, jak se v uvozovkách vyplácí Dynamu, aspoň po tom prvním zápase tedy? Tak já bych vlastně hodnotil vesměs pozitivně, samozřejmě Simon tady udělal chybu při té brance s Ústím při té druhé, ale jinak diváci viděli, že to je kluk, který má před sebou si myslím velkou budoucnost a i na Vltavínu hrál výborně. U Pavla Poljačíka samozřejmě to byl otazník, protože fotbalista to je, ale nevěděli jsme, v jakém je stavu. Odehrál podle mě velmi dobrý zápas, byl schopný přejít jeden na jednoho, dal nakonec i branku. U Martina vyskočila, tak říkám, to byl hráč, který jsem vyloženě přál, už když jsem odcházel z Trnavy, jsem mu říkal, že budu rád, když prostě v úvozovkách se mu tam nebude dařit a oni budou ochotní mě uvolnit. Ty dva roky za sebou tam byl nejproduktivnějším hráčem a vím, co od něj očekávat. Prostě těžko oddělitelný od balónu a dneska už je to zkušený borec, takže nám tam přinesl kvalitu, na tři branky nahrál a u Lukáše Rolíma tam už v součástí té dohody, když přicházel, bylo to, že vlastně v pátek se mu ženil brácha, on byl vlastně jakoby na svatbě jako svědek, takže už to ani nemohl vycouvat, takže jsme byli domluveni, že bude připravený jenom do zápasu a nastoupil, samozřejmě jeho kvalita by měla být hlavně v té dirigentský taktovce, protože tomuhle mužstvu chybí takový ten typický vůdce a Lukáš by to mohl být. Takže dneska ještě jednáme o tom, že by měl přijít Pavel Hašek z Dukly taky. Já beru, že všichni hráči, kteří přicházejí, mě třeba do té mozaiky zapadají právě v tom, že co já cítím nejvíc, že tady potřeba proti těm minulým sezónám změnit je takový to klima v kabině. Teď už nás čeká v pátek Stříškov, který zatím nezbírá moc bodů, nicméně to je vždycky takový dvousečný, protože někde jednou se chytí, co děláte pro to, aby se nechyt zrovna tady. Tak udělat pro to musíme na hřišti, jakýkoliv keci kolem toho jsou o ničem, my už jsme těch bodů doma rozdali hodně, víceméně proto i někteří hráči na to, někdy na to doplácí trenér, tentokrát na to v této fázi doplatili hráči a dneska je to o tom, že ta sestava, kterou my vyberem, víceméně musí, když to tak řeknu blbě, vyhrát, protože těch bodů doma už jsme postráceli hodně, ale já prostě věřím tomu, že ta kvalita naše, že to mužstvo má kvalitu, že ty příchody opravdu tomu mužstvu pomohly a samozřejmě všechno to bude i o to, aby jsme neinkasovali tak laciný branky, jako jsme doma v posledních zápasech inkasovali, aby jsme byli třeba i trpěliví v okamžiku, kdy to nepůjde, ale při všem respektu ke stříškovským hráčům některým nebo k tomu mužstvu, tak prostě my máme kvalitu větší a na hřišti pevně věřím, že to prokážeme. Budeme držet palce a díky. Díky taky, mějte se.